jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z lovců démonů a tady jsem dneska kývající Simon. Ano, to jsem já. Lidi, všimněte si, mám v ruce orchideu. Z toho důvodu, že... jak to říct? Vy jste napsali, že se to spamuje jenom v džungli. My jsme prošli další biom z džunglí, tam ten zároveň ten biom, co jsme tam měli, co jsme minule hledali, tak jsme taky celý prošli a nikde nic. To byste vystihlo, já nevím, co k tomu prostě jinak říct. Takže jsme udělali razantní věc, aby jsme mohli pokračovat v těch questech, tak jsme si bohužel teda museli jednu právě givnout, aby jsme právě udělali právě ten quest tady na ten elixír, na ten health boost, ano. Počkej, dáme to jednoduše, Simone, jo? Počkej, hej, já to nemám u sebe! Do hajzu, počkej! Smutné, a nevím, kde to je, lebo druhý co nenašel. Haha, počkej, že nemám, jo? Okay. No jo, dobře, no tak jo. Ale počkej, ber to tak, že pokud tam tahle ta série vydrží ještě až do aprílu, tak... Počuji, to z toho něčo máme vla... Tomu ver. A já mám ještě veľa darčeků na Vianoce, to musí vydržet přece. Ježišmarja, to chvíli, já jako nechápu, jak nám to může vydržet, ale dobře, uděláme potom speciál ještě příští rok. No nevadí, ano. Okay. Lidi, takže tím pádem, máme teda konečně orchideu, nevím, jestli ji dneska použijeme, protože dneska, to se vám to nemůžeme ukazovat. Dneska tady máme speciální věc, koukněte si na moji minimapu a zároveň teda tamhle. Našli jsme tady úplně nový celý jiný biom, který nějaký koruptovaný, nevím co to, ty máš třeba nějakou čestku, jo? Já jsem splnil něco, co jsem ani nesplnil, ale jako chápeš, ale to není koruptované, já jsem si myslel, že to je koruptované, to není pravda. No já nevím, já jsem tam něco taky u toho viděl, takže já nevím, uvidíme, jaký se nám tam vyrojí z toho biom. Nicméně, ta zóna je fakt velká, já jsem na to někdo koukal, máme tam celou nějakou lepku obří, nevím co to sakra je. No to... Tady jsi jak nějakýho draka, ty krása. Oh! What, co jste udělal? Víš, ale... To je nový spell, který jsem naši. Já úplně jsem koukal na mapu a ne, co se sakra děje. Takže tam se určitě koukneme, pak tady máme dokonce celou velkou vesnici, kterou bychom si chtěli dneska projít. A ještě tady vzáru jsou nějaký ruiny a tady máme nějaký oltář, který bych teda taky chtěl projít dneska. A ještě předtím, než půjdeme tady na to, tak se ještě vrátíme zpátky. Tady jsem našel nějaký hrad, nebo takhle hrad malej a ještě tak, no, věžičku a hrad právě. Takže na to se určitě koukneme, takže jo. Máme toho dneska celkem dost na prohledávání, protože tady ten biom jsme tady ještě vůbec tady jako neviděli. Já jsem zobral čestičku, tu je jedna čestička, iba to je iba tuto jedna. Dvě jsou tady. No tak jednu si bereme. Dobře, tak já si vezmu druhou. Počkej! Aha! Jo, dobře. Nechci nic říkat, ale já jsem tady v tom o tom byl a... Já mám takový dojem, že ty jsi tam taky v tom byl, nevykradl jsi? Ne. Ne? Ne, to jsme byli jinde, to je na jednom městě, a to bylo toto. Jo? Ano, slobem. Dobře, dobře, tak já ti budu věřit, dobře, v pohodě. Lidi, ale ještě předtím, než začneme, pokud tady bude třeba 800 lajků, budeme hrozně rádi a určitě se koukněte na Simonův Instagram do popisku videa. Takže asi tak, no, jdeme se do toho vrhnout, takže musíme jít tím směrem, Simone, nejdříve. Protože jdeme teda na tu věžičku se kouknout, která vypadá docela jakože zajímavě. V podstatě můžeme jít tady po této cestě, která tady končí, ano. Oooo, dobrá cestička. To jsem nevychytal, nevadí, tamhle teda pokračuje, ale my chceme jít tady sem. Hele, vidíš to? A to je to, co jsi hovoril, jasné, no. Jo, vidím. Nahoře, co jsem tak viděl, jen tak jsem se tam nějak vystavil zezadu, tak by tam měly být snad nějaký... Já jsem si myslel, že jsou dveře, měly by tam být nahoře nějaký máme dveře. Čestky. Co máš? Já jsem si spravil dvere. Udělal jsi si dveře, jo? Ano. A zničil jsem byli tam čestou, lebo jsou to Iron Leggings. Ach, tady, počkej, to můžu vykopat. Že vykopat, prostě to odbuchni. Hej, máme tady ten. Wow, a můžeme mít. Jo, počkej, tohoto si pamatuju, my jsme tady už myslím, že v jednom takovýmhle byli. Máme tady ten armor stand, můžeme si ho vzít domů, jestli chceš. Na další armory. No, čak zober, to je pohodičky, ale já jsem, se zapálil, to je jedna věc. A druhá věc, že jsem tu hore, tu z dvě čestí, nic zajímavé. Počkej, ten ale... armor stand vezmu, to se bude hodit. Nice. Chili pepper, toto mě nezaujímá. Takže jsi nahoře, já můžu jít dolů, jo? No, jen tam už. Okay. Ale vlastně boli jsme něčem takovémto podobnom. Právě, jejda. Hej, já si ano, tu, opa. No. Počkej, já to zničím pod náma. Bye, have a great time. No, já nechci nic říkat, ale my tady máme, že jo, ten. Počkej, rychle rozkopat. No musíš ty, já nemám toto. Mám krumpáč, dobrý, je to hotový. Máme torčky? Nemáme, co? Já... Hore, boli.
Ale jsou tam teda nějaký český, tak je zkusíme vybrat. Já možno tam budu, možno tam budu. Oh, common leg, mega loot case. Tak to berem. Nice. To berem, to je pohoda. Oh, něco bizar. To blbosti, blbosti. Oh. High quality wood. Ale mám tady pro tebe něco. Arcane ano, to je? Seal of Protection. Jo, okej. Okay. Vůbec stále jako nevím, co to sakra. A tohle si beru na Simona. To bude sranda. Počkej, já mám, že spell invoke weather. What? No, prostě nevím, že dokážem robit co počasím asi. No, okej, okay, pojď se kouknu tady do tí česky. To je fakt přímo pro tebe. Já zajímá ta horna. A ty jsi tam už... Počkej, horna? Ty jsi tam nebyl. Já jsem v horne. Nebyl. A tamhle ještě nahoře byla nějaká... To asi nic. Počkej, toto jedno srandu nepotřebujeme, to je heal, ten už mám milionkrát, toto chcem. Co tam je? No počkej, jídlo. Aha, takže mage leggings, ok, to si nehávám. Toto je čo? Aha, Arcane Seal of Protection, už viem, čo to je, to nepotrebujem teraz, toto je čo? Co to bylo? To som bol ja. To si byl ty? Áno, ale neviem prečo. To znelo jak Leviathan ze sebnou. Počkaj, toto je čo? Minings. Co si dostal? Ono, co? To, no túto sa, tak to už raz mám, pozri, to je toto. Ale mám pocit, že som to dostal v lepšom. No asi jo. Ja mám Zanit X, to je ono? The Dark Reverger, aha, to je co inýho. Hej, to, ten Zanit X to je z Edru, to ti to nebude nič ničí pomaly, to ani si nehávaj. Aha. Ale, pozri, čo mám. Aha, to nevyzerá tak dobre, ale má to 9 damage. No, vypadá to fajn, to je docela dobré. Hej, ako inventory to vyzerá lepšie, ak to vyzerá takto, ale... A tak nevadí. No a jak sa dostať, máš niečo? Čím sa dostať? Mám tady nejakú terakotu, takže môžem možná vylezť po tý terakotie. No, choď, ja supportím na teba. Pff, co? Dobře, no, tak. Tak Simon si tam vyřeší korespondenci, že? Áno, áno. Po čo? Na nic, pohode. Ja som sa řekl. Pohode, akože sa ma tu snažíš obalamotiť nejakými slovíčkami. Áno, presne tak, to ja dělám vždycky. Jaj, ty si každý deň koherentne infantilný, bože môj. Aha. A pritom to dáva aj zmysel. Dobře, Simon, skús to, jo. Skús tam vylézt. No a jak, keď ja nemám bloky? Počúvaj, to zase budú komentáry. Ježiši, daj mi všetky bloky, čo máš. Mne by stačil jeden ten žebřík, jo, takže v pohode, počkaj, ja si vezmu žebřík. Poď tam, no, bež. A jdu. No, ale ja mám rebrík, tak ty musíš sem. Počkaj, proč si by ho sebral? Tak tu, a teraz začni stávať tu, odtiaľto, proste tu začni, proste čo je ťažké začať tu. Ježiši Maria. Počkaj, ne. Puch. A nemohol si ani padnúť, bože. Ach, kým to ja spolupracujem tuto? Simon, koukej sa, teďko už to funguje, jo, koukej. Pekne si ušiel realite, debilku. Takže funguje, hej. Počujem, Mati, proč tu chybí podielaný žebřík? Neviem, ale ja to vyrieším. No, choď, hop, ešte jeden. Ach, ďakujú. A skáč, to dáš snať. Mhm, takže takto. OK, konečne... Ja som chcel říct, že sme konečne venku, dobře? Maj sa, debilku. Ne, počkej, jo, dobrý, ne. OK, dobře, to by sme byli teda za sebou a... Teďko se teda půjdeme kouknout na tu obří lepku, co tam teda jsme jako našli hned na začátku, protože já nevím, co to sakra jako bylo, já jsem prostě nomášel tím lesem a prostě najednou BUM, obří lepka, takže na to jsem fakt jako docela dost zvědavý, co to v podstatě bude. Jo, a ještě předtím, ale bychom si možná mohli otevřít tu caseu, co ty na to? Kterou? Tady, já jsem tam dostal. Tak otváraj, to už mohlo být dávno. Čo asi si odomkou, povedz? The Measurer. No, wow. Je to dobré? 5,32 mining speed. Takže nič moc. Já nevím. Nevím, to, například toto? Ale je broken, nevím. Aha. Quality. Mm. Tak já nevím, jako jestli to je dobrý nebo není, ale tak uvidíme, no. To, co jsem dostal, není až tak dobré, ale... Na druhou stranu to vyzerá dost dobré. Kope to úplně normálně. Očkej, no, jaká to je kvalita, jenom... Rarity common. Aha. Pozri, to sa mi je... Pozri na tú vodu.
Nech tam padá ten dešť, pozrej to. No práve, to ja som si toho taky všiml, že tady máme úplne totálne inej dešť, čím ste si to? Nebo takovej proste ale nie, zvláštny. Ale nie iný, ale mi sa páčia tie textúry, pozrej, keď to tam dopadne, že to normálne, keby kvapka vážne dopadla do vody. Ukáž. A jo, wow. Wow, to je super. Aj. Spider, ktorý už má na sebe nejaký efekt, maj sa. Ajaj, to nevypadá moc dobře. No, takže jsme tady ten Swampland Spooky, což je takovej teda úplně jiný svět, nebo já nevím, jak to mám říct, prostě nicméně. Takže Spooky. Čuž na to, kámo, na tu lepku. Prostě co to je? A hned dědina, pozri. Tam je no právě, dědina, vedle toho jaký je vesnička, ale co je tady to, co je co vevnitř? Choď prvý. Jenom samý muchy jsem slyšel. Ale není tady nic, co? A nevidím. Tady sakra. Toto to možno. A nie, tu nič, OK. Prostě tak asi tak sa nudí, to možno tá dedinka si to. A pozri, aký pekný milión, to sa mi páči. To je hezký, ale. A dá sa tu prespať. Počkaj, ja som deň, poďme sa prespať. Hele, jestli chceš vyspať, tak tady máme ty, máme tady TP, to je podumá do toho. Dobre, bože, tak ide na tebu. Když počkaj, Vol, to nejde. Lebo. Jak to, že tobě jo, že mám možná meč, nevím. Já jsem s mečem. Aha, dobrý, už jsem tam. Povedzme, že ta postě byla trošku lepší jak toto, ale... A, nevadí. A tak ty opět TP prostě tady všechno, no, tyjo. No, wow. Knižnice, že jsme sem přišli, super. Pecka, ber to. Počká, já se to kouknu tady dál, tady máme, že jo, kostel, klasika. OK. K čemu? Já jsem to počul. Já jsem si říkal. Proč tady je sakra nějaký pleasure plate, prostě stoupnu a vybouchne to, krása. Máme tady ty totemy. Nice, a já mám veľa čestiek a jakože veľa obilí, tak to berem to. Ty totemy jsou růžový. Tak to ber. Totem pole, ok, spider, já už ho vidím. Rabbit, cow. Jako teoreticky můžeme si ten totem vzít domů, jo, a můžeme mu tam jakože totemovat doma. Dobré, čo robí tento totem? Aha! Aha, má slowness, takže on ti dá speed, slowness, ale dobre, to je fajn, tento sa mi páči, pori čo ti dá. V podstate sa ti nič nemení, čo sa týka speedu. Ukáž. Ale môžeš vyskočiť vyššie. A spider máš dokonce. Hej. Ne, nemáš. Čo má to? A možno máš. Hej, máš. Ja som tam normálne na to vylez. OK, tak ja ho vezmu sebou, no. I když ja teda neviem, jestli sa mi to náhodou bude vejť do inventáře, počkej. Mám ešte teda ten iron backpack, tak sa s vámi kouknu. Trošku místa tam jakože mám, takže zkusím to třeba vzít, uvidíme, jestli se mi to bude vejít. Jestli se to bude vejít, taky dobrý. Počkej, já jsem teďko zničil a... A tu je ještě jeden. Počkej. Jaha, problém, já když to zničím, tak momentálně se mi to nedá do inventáře. A tak to je problém. No to nevadí. Já jsem to zničil, no. My si môžeme aj svoje vytvoriť predsa nejak, ne? Môžeme niekdy vienovať jeden díl totému. No lebo Magii možno konečne. No, to by sme mohli, no. Už si niekto sťažoval, som ho videli a... Jako dobre, ono to príde, pohodička, mňa sa tomu potrebujem naučiť. Príde to, nebojte sa, ľudí, budú... Čoskoro. Jedna tá magie bude, ale... Víte co, Simon to musí naučiť, proste Simon. No po... A ty si čo tu? Simon, na okrasu? Ty si tu na okrasu? Áno. Á, pravda. Jak to přiznal, ne? Jinak nechci nic říkat, ale našel jsem 30 pumpkin pájů. Tak všetky si jen, pojď do toho. Dáme, že pumpkin pie challenge. Ježíš barén, to ne. Pak tady dám nějakého Breda Pitta a 26 těch... ještě má brambor. Dobré, a čo robíme s touto lepkou? Já právě nevím, ale právě luxusně. No to hej, ale domů asi nezobereme. To ne. Já jako nevím, jako k čemu vůbec tady ta lepka je, jo, ale fakt vypadá peckově, zvlášť na té mapě teda, jako to ti řeknu, že já když jsem ji viděl poprvé na mapě, když se to vyrenderoval, říkám si, co to sakra je, k čemu to je, jo. Králepky. Nahoře nic no. Není? Ne. To je zvláštní, ty jo. Tady mám další totemy. Aha. Já jsem viděl, ten je ta Strange a Haste, nebo taky něco takového srandu. Tady v tom vevnitř asi nic teďko není. OK, no. To v tom případě jsme asi jako prošli celou asi tu vesnici, ne? No já si myslím, že hej, ale no tak tu už v podstatě nič, toto máme všetko, ne? Asi teoreticky jakože jo? A ještě hned tam je něco také tmavé, počkej, je tam ještě nějaká tmavší budova, jdeme ještě tam. Hned tam jsem u tebe, já tady ještě momentálně koukám, že tady jsou nějaký jiný villageři. Dobře, zajímavý. A furt tady slyším, jak někdo ková něco. No hej, tak tam.
kovaju. Hmm. Asi tady už mu dá jakože asi nic jakože není, tak počkej, já se portnu k tobě. Jo, já si to robím cestu, ale počkej, to je možná dungeon. To je dungeon? Ne, ale já si to robím. Je to dungeon, jo, je to dolů. Tak sekundu, já se ještě potřebuji hore, čo je? Len to je to trošku rozbombené, nevím, jaký idiot vidí z toho buchaču sekeru. Jo, hele, je to dungeon, normálně, na féra. A já asi vím, jaký to je dungeon. Pamatuješ si takový ten dungeon z Projekt Ozone? Ne, Projekt Ozone ne. Our Galaxy. A hej, ale však my jsme tu už boli takomto jednom. Ale my jsme ho vůbec nepreskúmali, my máme viacej týchto, viacej podlaží. Tak pojďme to nejako pozrieť, čo to... Mohli by sme sa kouknout, protože my jsme to fakt nikdy jako moc neproskúmávali, no. Nie, ale ja by som išiel, ja viem, že týchto horní... Pozri, úplne to odignoruj. Poď dolu hned. Jde si trošičku rozsvítit, protože jako... Tak jo, počkej, nemusíme tudy, ne, nechoď tudy, tam to jde momentálně dolů ještě. Počkej, co si myslíš, že toto je normálna voda? Když nejde. Taková fialová, co? To je podle z toho biomu. Já to zkusím. No, to je úplně normálna. Dobré, tak já nemám krompáč, tak zkus to vykopat dolů, tu, dolů. OK. Zkusíme to schválně. Pojď, neboj se toho, pojď. No ale v podstatě jenom takhle tím jedním směrem, jo. Jsi kopat pod seba, hej? Aha. OK. Bude sranda, ne? Ne, dělám si legraci. Jdu na dva. Takže a to by tam podle mě něco bylo, tak zkus hledat, já jdem za tě pozrieť, či to není něco spod, nějaké spodné podlaže. Já si myslím, že spíš asi jako, že to bude nějaký, protože podle mě už dávno já... by se tady něco objevilo. Ale já vím, že někde by to něco malo být. Určitě, to jo. To na 100% by tady mělo být další nějaký patro, ale podle mě už by to tady dávno se mělo objevit. Tak možno, že je zlá strana, vieš, že tu je viacej tých strán, viacej smerov, tak možno, že sme si vybrali zrovna tú blbu. Čiže, tak ja jdu za tebou, pretože tady tohoto nemá asi podľa mňa žádný smysl. Koláč podľa mňa, ja som načiť dobrú cestu, poď. Okej, no tak skúsime tady tudy, koláč. Jdeme za koláčem, tady to rozsvítime. Okej. Jo. Chleby berem. To je spawner, ignorujeme a... Svítím. Trajš... No nevím, či je toto, ale jdem ďalej. Já asi vím, jaký je potom postup jakoby dolů. No. Ale musíme ho podle mě najít. No hlavčky, tady mám samý rozsvícedla. Tady to člověk končí, to je hrozný. Tak možno tak, dobré, tak koláč to tiež neznačil, tak čo to posledné? Budeme muset zkusit ještě to bez koláče, no. Nie, ale ja viem, že tieto dungeony, práve presne tento typ dungeonu, že nikde pokračuješ. Jo, a tam je rozsvícenou vzadu, hele. A možno, že to bude ona. Schválne. Aha. No jo, takže hledej vždycky rozsvíceno, jo. Takže tam je rozsvícenou, že? Že by to bylo tým. Já jsem tady už našel něco rozsvíceného. Dva směry. A jeden směr, co tam vidím, i jouru, takže jdeme tudy. No, nice. Pojď tudy, pojď za mnou. Akorát nic se tu nespawnuje, to mě trošku bude divné jako. No, uvidíme no, když jak se mám portní na mě. Jakože pochybujem o tom, ale nemáme nahoděný peaceful, já mám pocit, že jsem se teda dojedal, alebo něco, ale... Máme. Ježiš. Jaj. OK, tak jo, tak ne, trošku peaceful jednodušší, nemáme. Jednodušší trošku postup, nevadí. Já jsem se lehdu, ale... To je za... Ty žebra. OK. Dobre, nám ešte creeper nič nerobí, ale oni už nás vybuchovali, ja si to pamätám. Zajímavé. A to je inej. Toto je čo? Dobre. Okej. No, tak sme ojednodnejšie zas. No, máme aspoň portál dolu. Hej. Ale... Tady to není moc dobrý, kámo. Ja ale potrebujem nutne akýkoľvek proste krompáč. Akýkoľvek. Ja bych potreboval akýkoľvek to... Nějaký to, jak to říct, osvícení. No. Kam až se to dostal? Nevím, ale já mám krompač. Kámo, já jsem úplně někde pryč. Dobré, pojď, už si to zatěl, já to pozrám, jak to tu vyzerá. Hej! Zobík mi se schojí do lávy. Kámo, co? Dva tady jdou po mně, WTF? To je za zombíky, že jsou takhle armorovaný. No to je všetko armorované. Další, třetí, to nějak se měl legraci, ne? A já možná si jsem tě našel. Oh, volá jako čas s Endermanmi. To kde jsem? Já vůbec nevím, kámo. Ok, Spider, ok, to už je trošku nepříjemné.
Vážně, kdo ještě? Kámo, kolik jich tu je? Počkej, já si vezmu tady to tu. Počkej, to půjde lidi, jo. Jakéže Pyroskeleton Warrior, to čo tu na mě zkoušáš? Pyroskeleton Warrior. Jo, tak tato sekra je dobrá. Od minula. Hej, okej. Počkej, a jako jaký byly ty její útoky, já už to moc nepamatuju. Na ní, a nice, to jaký krompač jsem našel, nice. Toto teda se bude koupat, pojď mi, nice, ten tady, ten. Jo, až tak. No, tak efficiency 3 diamantový, tak. Kámi, musím říct, že mi docela dost upírej hápka. No aj mě. A ne iba hápka, oni jsou ale, oni aj, zdá se, a počkej, tebe ubuda hanger? Ideme na teba port. Jo. Jako nic se na tom nezmení. Jdu po něm, kámo. Jako keby iba po něm. Dobrý. A hej, tu jsem bola, já. Wow. Okej. Konečně jsem to tady dozabíjal, ale koukám, že jsou tady další. Počkej, nemusíš ani to použít, furt, dobré. Sorry, omlouvám se. Oni se tu někde spavou, aha, ne, oni skáču. Aha, tak to je potom. Oni skáču ze zhora, no. To je někde nějaký spamner. Jdem na to, jdem ten trace. Já beru nějaký kumpáč, ale odkud sakra. A mě já tady nevidím ani nohu. Takže já ani nemůžu prostě. Ty točky by se hodily do háje. Mně se z něčeho dobí a hangry, já nevím z čeho. Mně se furt dobí? No počkej, hej. Já můžu udělat točky, počkej, já je hned udělám. Nějaká česta, ale tam nic není. Takhle. Okay. Mám jich 56. No, já jsem, na chvíli jsem zachráněný. Když chceš, tam můžeš portem, tu bude chvíli safe. Jo, aha. Okej, počkej, já jdu za tebou, jo? Takže pomalu začnu osvětlovat. No, na chvíli, já jsem tu teraz vážně safe. Chvíli. Dej mi chvíli. Osvětluju, no dohádě, jich tady je. Přejdu přes to. A dostanu se kam. Wow, tady toho je! Tam jsou i creeper, těm jde. Tam je nějaký shade, what the f? Simon, port, dej ho ty, rychle. Já nemůžem. Ty mě dej. A tak proč jsem urobil? A tak čemu jsem spravil? A ty jsi proč jsi se portnul na mě! A veď ano, jsi povedal, že... Já myslel, že jako ty bys mě portnul k sobě. Ne tak, to jsem nepochopil. Bože můj! Jako já jsem safe, ale mě zajímá, že odkud jsi přišel. Tak. No. Dobré. No, toto není až tak dobré, jak to popisuješ, ale... Jako jak to říct? Není to dobrý... Počkej, nejde to... tam, já tam vidím moc dobré věci. Prejď. Není to moc dobrý dungeon. No, není moc lehký, dobrý je, ale není lehký. Já jenom koukám, že tady máme jako v záru ještě čestku, tak počkej, já ji vezmu jen potichoučku. My ještě můžeme být níž? Ano. Helmu zrovna potřebujeme, super. Potion of Strange, to by se možná hodilo, ale to je na minutu 30, což je na prd. No, tak jdeme dolů. No, tu už je bedrock. Diamanty, uhu. No, nice, a karty moc jako nepotřebujeme, no. Ale já si ji berem. No tak ber. Ale nechci říkat, že mi přijde jako, že dej to je konec. Ne, není konec, to určitě není konec. Lebo my jsme ještě trošku vyššie, a tam ještě se dalo jít nižšie, já o tom vím. Až tak. A my víš o tom, že my jsme na Y7. Ano, ale tam se dalo ještě nižšie, ti hovorím. Takže nie do voidu, chápeš, ale okay. Prostě ešte niekde to musí pokračovať. No dobré, tak budu ti věřit, Simon. No, to by si nemal sice, ale... Ja idem žore. Okej, okay. Som tu späť. Ty mám bazalt všude, ty kráso. Ne, to je slide dokonce. No, tak ja musím cez nich prebehnúť. Čo už, život je niekedy krutý. Tak probehni, pak mi řekni, kdy sa môžu portnúť, jo? No a teraz napríklad akože žijem, ale není to nič také, že čomu by som sa chcel chváliť. Dobrý deň. Ó, Mimik, nice, super, takže aj česky sú nebezpečné. Pozor, kýpři. Ktorý nič nerobia momentálne, či? Vypadni, Mimiku. Dobre, poďme rýchlo ďalej, oni sú tam zaseknutí nejak. Ja ani nemôžu, pretože mám mal tech, mám malý hunker, ty krások. Kde seš? Môžeš kľudne asi teleport aj. Ja som sa dostal do háje. No já jsem teda tam, kde si ty byl naposledy. Jo, já jsem taky tam nahoře. No dohá, teď tady je. No, ale... No, tak to musíš pojít.
No dobra, pojď a vypadni. Pojď, já jdem paní hulkom. Já budu rozsvěcovat, jo, ať vidíme vůbec na cestu. Ale počkej, jich něco healuje. Aha, bojí tam nějakýho mága. To nevím, ale... Je, aha, pozri, pozri. Simon, pojď se mnou. No, tak to je to, co jsem viděl. Port. Pojď, já jsem tu, pohodě. Ale počkej, nějaký spider. Okej. Okay. Tak to je docela dost zajímavé. Hned tam ale neskočí z hora. Nevypadá to, že by skákali za náma. Možná se nejde tý zóny bojuj. Jo, že až tak, hej. Víš, co úplně taky to, no, měli bychom jít za nima, ne. Taky necháme je tam umřít. Já bych si to měl. Tuto tady já to musím jíst. Počkej chvilku, já sem vezmu nějaký jídlo, protože já mám úplně totálně malý hunger. Okej. Okay. Už se ani neregeneruju nic. Hej, prostě... ale tuto už jsou, už jsou to lepší věci. Mám sharpne 4 sword nějaký. Oh. Jakože ironový, ale proč ne, lepší jako drátom do oka. Speed of, ta pouštěno swiftness tady mám. Okej, okay, okay. trošku help, no to se tady může spawnovat dlouho. Okej. Okay. Jak by se, toto jak by se spawnovalo dlouho, tak toto jsme vyřídit. Ty, kolik já mu ubírám? Kolko? Málo! To je tak. Tohle je dost dobrý. Po dvou mu ubírám, děláš se legraci? No, já těž. A zabere si, že na to byl spawner teraz. On má 105 damage, no. Oh! Oh. Ber. Hmm. Ale keby aspoň ty věci byly taky zajímavé, co z něj opadly. No, ne asi. A to bude rychle, že? Dobré, jsme teda tady. Aha, pěkně. Počkej, tady je spawner. Tam je... Já zničím, tam já zničím. Tam je diamond block? To, neviditelný, pozor. Vidím. Tak, počkej. Vidím, neviditelné. Já... Pojď. Demente, nech to. Tak, nič to. Ačka, já tam idem. Ah! Máš to zničené. Máš nějaký dobrý teda krumpáč, jo? Ano. Toto je to čo zas, počkej. Počkej, chuku. Já tady mám otravného spidera. Tak na tomto místě to trošičku to zase uklidníme. Pojď mi pomoct, ale. No já se snažím, ale po mě tady furt dobré. Spider jak si otravuje. takže po tebe jeden po mě traja, hej? Uh-oh. Co je mám? Ano. Nepotáčí se. Ne, prečo? Bože, ty si čo to spravil? Ničím věci, ničím. Dobře, nič, já možná tady se starám o 4 lidi najednou, jo? O 4 no, lidi, asi se tomu říct jako nedá. Super, už jsi zezadu. Počúvaj, to je plná chodba těch spawnů na tým. KAMO! Spam, dá, Simon, dobrý. Ano. Dobrý. Já jsem ještě našel nižší poschodě. Tak jdem tam rychle? Ale počkej, no možná, ne, to není nižší poschodě, ne. Fíha. Já mu dávám jeden... Co? Jak to, že jenom jednou umírám? Torčky to jsou, to mě zajímá. Jdu za tebou, jo? Ne, to si jebal! Prečo? Prečo bys to robil? Co? To si jebal teraz. Proč? No, tak teraz v pohodě asi, ale jen tam si to zrovna nemusel, na tom místě. nevadí. Kolik takže... tady je boha? Tak přesně proto si to nemá robit. What the fuck? Prostě co se tady jakože děje, to jako jaká party nebo co to jako je? Mě už zničili kalhoty i chestplate, jo, by the way. Komu, mě či těme? Mě. Okej. Okay. Já jim ale utěčem, já jsem v pohodě. Jo, já jsem v pohodě. Já jsem nejsem byl spidera. Jo, já jsem úplně utekl, já jsem pohodičke, můžeš jít skvěle. Já tady ještě dodělám toho spidera, co... Albo spidera to dělá těba. Děláte si srandu! Prostě... Úžasný. No, povím ti tomu toliku, že mám strašně veľa OP věcí právě teraz. Čiže, počkej. Zatiaľ, kým si to takto. Zober si toto, si jim to chvíľu prežiješ, zober si toto. Okej. Okay. Kebyže potrebuješ, mal by som tu mať ešte jednu srandu. Zober si toto kľudne. A čo budeš potrebovať ešte také? Tu máš jedno jablčko, keby fakt, že moc potrebuješ. A OK. Ešte neviem čo, počkaj. Toto neviem čo robí, ale chcem sa skúsiť. Ejo, takže teraz... Si zvýraznený. Áno, takže vieš, že som. Takže to je pre teba bezpečnejšie na 10 minút, hej? To prežijeme do konca videa. A telekinezu nepotrebujem, VT až tak nepotrebujem, mám nejaké knižky, OK.
Dobre, prečistil som trošičku inventár. No, ja ho mám taký teďko krásne pročištenej, no. Ale i tak, lidi, ja neviem, ty kráso, musím říct, že ten dungeon je na hodně dlouho. My se z něho nějak dostanem, ale myslím si, že asi na vejko dečko dávat nebudem, protože dečko bude fakt na dlouho. Přece jenom, Simone, já vím, že to je, že jako, že bych to jako, ani já sám už neodhadnul, že to takhle bude už dlouho, no, ale my už tady natáčíme 30 minut. Tak to. Aha. Takže já si myslím, že asi je krásný čas na to, že dneska bychom to mohli ukončit. Ej. Protože, hej, odsud se fakt budu dostávat dlouho. Věřte tomu lidi, jo. Hej, pa ještě k tomu hoří skeleton, ty krásný. Ale to já si byl tak slabý odvar už toho všetko, co tam bylo. Aha. A další. Další, dobrý den. Prajde. A tam dokonce koukám, že je nějaká hej, knížka. Ale to je kemo, to nehej. Tak bylo to kemo doteraz. No, už to není moc kemo. Počkaj, tak aj keby ti tam mečom do cichtu, tak... Abo... Asi... Nedáš. To tvoje kamarádská knížka mě nemá ráda. Až vidím. Simon? No. Tak. Ukáž. Tak to napríklad vôbec nepotrebujeme. Hop. Okej. Okay. No okej. Okay. Ja další knížky! Pojdu na mě všechny! Tak vidíš, tak nemá si mi nejzli? Co jsi to tady na mě přivolal? Má nějakou... Nič. Ale toto chcem skúsiť, chod? Knížkovou... Opa. Ale aha. Dobré. Jen takže po 11. Takže my uberáme po 11 knížkám, hej. To je dobré. No tak to je velmi dobré. Tady máš ještě další enchanted book. No dobře. Já to nebudu tady prodlužovat lidi, doufám, že se vám velice líbilo, pokud hoďte like. My se dostaneme nějak nahoru a příště budeme pokračovat tady v té zóně nahoře, protože tam ještě máme jednu takovou věc. Máme tam takový oltář, který jsem vám chtěl ukázat. K kterému jsem se bohužel dneska nedostal, ale nevadí. A potom budeme dělat ještě něco u nás, protože chceme samozřejmě ještě dodělat to s tou orchidejí, že jo? Takže ještě to musíme nějak potom doladit. No, samozřejmě. Takže asi tak. Takže jo, uvidíme se příště a mějte se. Čus! Čau. I run away!